Ona je s tebou prostě nekompatibilní. To jsi řekla hezky. Ona tě chce dostat úplně pryč z našeho života. Nechce s tebou mluvit, nechce se s tebou potkávat. Ona dokonce nechce, aby s ní byla v jednom městě. Jo, takže Řápková měla pravdu. Co a proč? Říkala, že se budete chtít do Brna odstěhovat natrvalo. I s Benem a Sofí. Jo, to jsme včera řešili. Petře, vůči ním to není fér. A vůči Peťulkovi už vůbec ne. Já vím, že je to nešťastný, ale asi je to nutný, Ester. Má problém hlavně se mnou, ne? Sám si to řekl. No tak já to prostě nějak vyřeším. Já se o to postarám, jsem na to připravena. Ahoj. Chtěla bych vás na ten oběd pozvat, abychom si promluvili. Ty jsi o tom věděl? Ne, nevěděl, přísahám. Ne, nevěděl nic, to je můj nápad. Já si prostě myslím, že je zbytečný dělat takový gesta, jakože se odstěhujete. A tohle ví jak? Tohle ode mě. Bavili jsme se o tom spolu. Já nevěřím svým uším. Tak my se kvůli ní spolu pohádáme a ty jdeš pak za ní, abyste to spolu probrali? Prosím tě, uklidni se, takhle to není. Já ode mě ti nehrozí žádný nebezpečí. Já chci... Hele, víš co, takhle, nech mi to vysvětlit. Já nechci, abys mě něco vysvětlovala. Mně se můžeš leda tak omluvit. Omluvit? Já nemám za co se omlouvat. Hele, já chci, aby jsme spolu byli v pohodě. Tak se omluv. Myslím, že bychom mohli. Ne, bez omluvy to nepůjde. Jo. Dobře, tak jo. Tak to je celý asi zbytečný. Dobrou chuť.